Tak se ten pejsek čuba. Krásně to jezdí. Mě vidí, že je vycvičený z Rakouska. A co tamhle ten borec? A ten to má v pažích. A pěkný. Další. Tak podle stylu je vidět, že to není ledecká. Tak jeď, Ester! No jako Ester, úplně stejně. Pěkně, svižně. Pěkný. No, kleknul k tomu. Já to jen odhaduju. Hmm.